Zdravím a pozdravuji, já jsem Dody a vítám vás u záznamu se šestkovým švédským středním tankem na mapě, kde se totálně nemůžete schovat před Artinou. Naštěstí tady žádné Artiny nejsou, takže to vypadá, že by to mohla být i dobrá hra. Bohužel je to dost těžký matchmaking. Je to osmičková hra, takže to nejhorší, co s tímhle tím tankem můžete potkat. No a jak hrát útok, když jste šestka a cokoliv vás vypne na dvě nebo na jednu ránu, tak hlavně s tímto tankem to není nějak těžké. Je třeba dělat podporu. Je dobré si najít nějaké místo trošku více vzadu, nemá cenu rašovat někde dopředu, nemáte pancíř, nemáte životy. Že někde tady hezky vzadu a odstřelovat. Uznávám, toho damage, který si takhle nastřílíte, nebude moc, ale pořád je to lepší, než někde najet a během první minuty zemřít. No, co se týče tohle tanku, tak myslím si, že OP asi není, ale je dost dobrý. Budu ho porovnávat s Cromwellem, protože to si myslím, že je asi nejhranější šestka, co se týče i různých klanových akcí a tak. Tenhle ten tank má hodně dobré chování děla a dobré sklopení, ale ono zase, to sklopení už je možná někdy trochu i overkill, a většinou tolik ani nepotřebujete. Zase na druhou stranu je to hezké, protože vám to umožňuje využívat různé pozice, které jste dříve nemohli. Takže je to dobré právě i pro tu podporu, že nevím, jak tady odsud by bylo efektivní vylézat třeba s Cromwellem. Ale co tenhle ten tank sráží hodně, je podle mě, no, ani ne hodně, ale je celkem nepraktický, ten je hrozně vysoký. Za druhé není tak rychlý jako Cromwell a za třetí nabíjí asi okolo sekundy pomaleji. A ono se to nezdá, ale na těch nízkých úrovních je sekunda celkem dost. Takže Cromwell má pořád lepší DPMko, což vlastně vy využijete většinou lépe než chování děla. Mimochodem, důležitá věc, když podporujete svůj tým takhle z dálky, je vědět, kdy už toho nechat a kdy je lepší si popojet dopředu. Já jsem to tady udělal z toho důvodu, že už jsem logicky neviděl na žádné cíle. Bohužel cíle si za chvilku najdou mě. Tady tenhle ten úhel je velice riskantní píkovat, protože nevíte, jaké všemožné TDčka a další kraviny budou zalezlé vzadu. Tamhle máme TVPčko, takže bude lepší odsud asi zacouvat. Každopádně zpátky k tomu porovnávání s Cromwellem. Myslím si, že třeba, já nevím, do Čety nebo do odřadu je pořád lepší, právě protože je rychlejší a má to lepší poškození za minutu. Ale na takové solo randomky, kde ani moc nepotřebujete to poškození za minutu, tak si myslím, že tenhle ten tank je rozhodně více pohodlnější na hraní. A nevím proč, ale mě se s tímhle tím tankem hrálo hrozně dobře, asi nejlépe z celé té švédské linie. Přijde mi takový pohodový, a hlavně to dělo je fajn, že vás prostě většinou nesklame. Ostatně to můžete vidět tady, když nemůžu trefit E25, která nám tam krouží IS3, což je celkem vtipné, že na IS-ko najedou tady tři tanky, sice jsou to šestky a sedmičky, ale i tak, a IS-ko má pořád celkem dost životů. No, hra se vyvíjí v náš prospěch, naštěstí pro nás. Ty jejich heviny nějakým způsobem ztratili všechny HPčka, takže teď už jich moc nemají. Tady je problém té 32, která z hulldownu nás tu může krásně sypat, takže s tím nemůžu nic dělat a budu se muset asi pokusit přesunout se tady a kouknout, jestli něco můžu dělat. Bohužel zase nemůžu, protože neumím střílet.
Ono většinou, když už s tímhle dělem minete, tak je to spíše vaše chyba, než toho děla, protože je opravdu přesné. A hodně mi to chování připomíná desítkového Petna. Takže pokud si chcete vyzkoušet, jak se hraje ten, tak tady máte možnost. A nevím proč, hromada lidí říká, že tenhle ten tank je ošklivý, což je do určité míry pravda, pokud se na ně díváte zepředu. Ale mně přijde jako jeden z nejhezčích strojů na zabíjení, který byl kdy vyroben. A což asi přispívá k tomu, že ho mám tak rád. Navíc, když se podíváte dozadu, což teď nejde vidět, protože střílím po IS-3. Naštěstí tu mám možnost goldu, vidíte, že už na ně přebijím, abych tu IS-3 nějakým způsobem alespoň polechtal. Když se podíváte dozadu na ten tank, tak zjistíte, že vzadu na věži má přidělaný nákupní košík, takže je to ideální, když ve čtvrtek budete potřebovat do Kauflandu, nebo nemusí vás moc zajímat zácpy a tak. No, hezky si tu farmím IS-3, goldy mají velmi slušných 200 mm průbojnosti, myslím si, že je to vlastně 190 něco, ale i tak. Ono to většinou na ty osmičky stačí. No a základní munice má nějak 150-160, takže to je taky v pohodě. Bohužel tenhle ten tank trpí syndromem nedostatku munice, takže pokud budete mít opravdu dlouhé hry, kde budete pořád střílet, tak vám může dojít. Což je asi poněkud otravné. No, jinak abych to tak nějak uzavřel, myslím si, že je to hodně slušný tank na 6. úrovni. A jak říkám, mně se s ním hraje dost dobře a doporučuju ho. Pokud se na něho podíváte ze všech stran, tak zjistíte, že nemá nějaké extrémní nevýhody. Kromě toho teda, že je hrozně vysoký a že vás trefí revolver z půlky mapy. A krom toho, že to DPM-ko na 6, alespoň mně, přišlo poněkud pomalé. No a ta rychlost taky není úplně na topu, ale to jsou spíš takové věci, které jako nejsou úplně špatné. Nejsou to totální nevýhody, které by ten tank srazily k zemi. Spíš to jsou věci, na které si třeba občas dát pozor, ale nějak extra vás neomezí. Takže ano, do jisté míry tenhle ten tank je OP, protože nemá nějaké super výrazné slabiny. Ale zas na druhou stranu ho dokážete probít každou ranou a zabijete ho celkem rychle. Takže asi je to pořád lepší než Patriot a Liberté. No a to už je konec záznamu, je hezky dofarmeno, pojďme se podívat na výsledky. Mimochodem, možná si pamatujete, když jsem ve videu s T57 říkal na konci, jak moc důležitá je podpora a tak, což já obvykle nedělám, ale tehdy jsem to udělal. No a jo, tady ještě důležitá slabina tohohle tanku, šutry a taky to, že neumí jezdit bokem, takže myslím si, že jo, je celkem vyvážený. No, teďka když leží na boku, tak ani ne, ale normálně je celkem vyvážený. A no, zpátky k té T57, tam jsem zmiňoval tu podporu, což já většinou nedělám. A světe div se, buď to bylo nějak šíleně dobré video, anebo to opravdu funguje. Díval jsem se totiž na statistiky a dosáhlo dvojnásobného počtu lajků než normální video, takže asi to budu muset zmiňovat častěji. Co se týče mě, tak já se pokusím do příštího videa přetočit zpátky, protože, no, jak vidíte, ML2 to není, taktické kotouly ještě nejsou úplně vypilované. A tak, dávejte si pozor na artiny a snad se uvidíme zase příště.